Brněnský Racing ADS tým za podpory IP Racing Shop začal sezonu Mezinárodního mistrovství České republiky Divize 4 ve vytrvalostních závodech na maďarském Hungaroringu s Ginetou G50. Posádka Milan Valášek Zbyněk Buchta startovala do závodu z druhého místa a v průběhu prvního stintu jasně potvrzovala oprávněnost pódiových ambicí. Jenže slibně rozjetý závod zastavila havárie. V průběhu prvního stintu i přes proměnlivé podmínky na trati zajížděl Milan Valášek uspokojivé časy, které byly díky studiu telemetrických dat opět o něco lepší, než tomu bylo v předchozích dnech. Ke střídání zajel ze třetího místa. Tratiž pomalu osychala a tak tým se rozhodl nazout suché pneumatiky. Když však Zbyněk Buchta vyjel na trať, nebyly pneumatiky dostatečně zahřáté. Při průjezdu třetí zatáčky ztratilo auto grip a narazilo do bariéry. Naštěstí to odnesly jen plasty a držáky, takže materiální škody nejsou tak velké, jak se na první pohled zdálo. Když to vezmu postupně, tak na Hungaroringu jsme se fakticky zrychlovali poměrně hodně. Bylo to výborný, všechno se nám dařilo, podařilo se nám nastavit podvozek, takže jsme se během 2 tréninků zrychlili asi o 5 sekund, což bylo fakt vynikající. V kvalifikaci jsme byli snad druzí, což bylo taky výborný. No a potom přišel můj slavný výjezd z boxu, kdy jsem ve druhé zatáčce na suchých gumách, které prostě byly studený, ale já nemůžu říct, že to byla chyba někoho jiného, to byla čistě moje jezdecká chyba. Já jsem věděl, že ty gumy jsou studený, no nicméně moc plynu a svodidla blízko, jo? Takže jsem dostal předek, zadek, spousta věcí polámaných, auto rozbitý, takže to, jak byl optimistický začátek, tak byl pesimistický konec. Tým odjíždí z maďarského Hungaroringu se smíšenými pocity, jelikož rychlost auta byla přesně taková, jakou si jezdci Milan Valášek se Zbyňkem Buchtou představovali, ale hodně je mrzí havárie, která nedovolila dokončit slibně rozjetý závod. Po nepříliš vydařeném úvodu letošní sezóny vyrážel tým Racing ADS tým za podpory IP Racing Shop ke druhému závodnímu víkendu Mezinárodního mistrovství České republiky Divize 4 na Red Bull Ring s cílem dohnat ztrátu z úvodního závodu víkendu v Maďarsku. Již ve čtvrtek čekali na Milana Valáška a Zbyňka Buchtu volné testy, které potvrdily, že dosažené časy v Maďarsku byly velice konkurenceschopné. Vše se však začalo měnit v pátek v podvečer, kdy přišla na řadu 30-minutová kvalifikace, která měla rozhodnout o postavení na roštu před sobotním závodem. Jako první za volant červeno-černo-žluté krásky usednul Zbyněk Buchta. Když však Buchta vyjížděl z boxu na trať, kolidoval s vozem, který se dostal při průjezdu první zatáčkou do smyku a neovladatelně se řídil přímo na Zbyňka Buchtu.
Náraz to nebyl nějak dramatický, nicméně pro Buchtu s Valáškem ta kvalifikace skončila na samotném začátku. Mechanici týmu pak v pátek večer udělali vše proto, aby se v sobotu mohlo závodit. Bez jediného zajetého kvalifikačního kola čekal Valáška s Buchtou v sobotu start ze zadní řady na rošku závodu. S touto výzvou se Milan Valášek vypořádal s přehledem a po necelých 60 minutách jízdy zajížděl k předávce vozu ze 3. místa ve třídě do 3500 kubických centimetrů. K nemilému překvapení všech se po zajetí do boxu začalo Ginetě kouřit od motoru a na tváři jezdců i mechaniků týmu se objevil výraz nevěstící nic dobrého. Když se mechanici podívali pod kapotu, zjistili, že jsou uraženy šrouby z diferenciálu, ze kterého tekl olej. Jednalo se o závodu, kterou nešlo rychle odstranit, a tak jsme se rozhodli pro odstoupení ze závodu. Posádka Racing ADS týmu tak nedokončila ani druhý vytrvalostní závod letošní sezóny. Ten třetí se uskuteční v polské Poznani. Polský vytrvalostní závod se nezapočítával do českého mistráku a tak se Racing ADS tým za podpory IP Racing Shop rozhodl startovat alespoň v závodech bez sprintu. Avšak hned v páteční kvalifikaci se znovu objevil problém na diferenciálu, který trápil již v předchozím závodě. Nechtěli jsme dělat žádné kompromisy a tak jsme se rozhodli svou účast v Polsku odvolat s tím, že se budeme soustředit na příští závody, řekl šéf týmu Milan Valášek. Smůla na pokračování. Těmito slovy by se dala vystihnout situace jezdců Milana Valáška se Zbyňkem Buchtou v účasti na dalším závodě Mezinárodního mistrovství České republiky v Mostě. Před páteční kvalifikací se nad mosteckým autodromem spustila silná průtrž mračen a tak se tým rozhodnul do kvalifikace nenastoupit a věnoval se výměně nového diferenciálu. Do samotného závodu tak Zbyněk Buchta startoval až ze zadních pozic. Po startu došlo v první šikaně k menší kolizi, po které zůstalo stát na trati Ferrari Andyho Studeníče. Tomu se Buchta dokázal bezpečně vyhnout a mohl tak započít plánovanou stíhací jízdu. Ta však namísto plánovaných 2 hodin trvala pouze necelou půl hodinu, po které Zbyněk Buchta odstavil Ginetu na okraji dráhy. Během této necelé půl hodiny se stačil Buchta provojovat až na druhé místo třídy do 3500 kubických centimetrů před BMW týmu K&K Racing. To jasně dokládá, že Gineta představuje rychlé a konkurenceschopné auto
A je tak jen otázkou času, než se podaří vychytat všechny drobné technické neduhy z minulosti. Jak se později ukázalo, za předčasné odstoupení mohl prasklý držák diferenciálu. Zlonový závodní víkend na slovenském okruhu Slovakia Ring zahájila v pátek podvečer 30-minutová kvalifikace, ve které si Valášek s Buchtou zajistili s časem 2 minuty 19 vteřin a 803 tisícin start ze 6. řady. Ve třídě do 3500 kubických centimetrů to pak bylo místo třetí, což bylo velice dobrým příslibem pro sobotní závod. V konkurenci 20 startujících posádek tak v sobotním závodě dokázali Valášek s Buchtou vybojovat stejně jako v kvalifikaci třetí místo ve třídě do 3500 kubických centimetrů a 10. absolutně. V průběhu závodu měl tým starosti s posilovačem řízení, který začal zlobit hned po prvních 5 kolech. Definitivně pak servo odešlo asi 40 minut před koncem závodu. Ale i přes tyto potíže dokázali jezdci Racing ADS týmu Milan Valášek a Zbyněk Buchta úspěšně dokončit závod. No, na Slovensku jsme si to taky protrpěli, protože tam zase odešlo servo, takže jsme jeli bez serva celý závod. Jo, po 3 kolech vlastně Simmering praskl a vyteklo boli ze serva, takže byla to hrozná dřina celý závod, no, ale tyhle věci už snad doufám už skončí jednou, musí to skončit, tak už to bude dobré. Jezdci Racing ADS týmu Milan Valášek a Zbyněk Buchta se přesunuli na domácí trať v Brně. Podzimní cena byla další v pořadí v sérii letošních závodů. Závod rozjížděl za volantem vozu Ginetta G50 Milan Valášek, který v úvodu svého stintu zajížděl velice slibné časy a dostal se tak na 2. místo ve třídě. Po čtvrtině závodu se však u Ginetty začaly projevovat problémy s řazením. Vypadával nejdříve
čtvrtý a pak i pátý rychlostní stupeň a tak v každém kole začaly ztrácet drahocenné vteřiny. Jo, no tak zase jsme dojeli do cíle jenom sice s 2 kvalitama, ale už z začátku bylo vidět, když to ještě fungovalo, že jako rychlí jsme. Prostě určitě na to druhé místo zatím máme, na kačerky zatím nemáme, ale prostě zase nám upadla nějaká pružínka v převodovce, která prostě drží kvality, takže vyskakovaly kvality. Takže vlastně já jsem už tu část jezdil na 3, 6 jenom, protože tam držela jenom 3 a 6. A Zbíňa už jezdil pak jenom o 3, takže jsme to rádi, že jsme to rozloužili. Ono to bylo zajímavé, protože na Slovensku jsem se nadřel, tady jsem si odpočinul, protože v podstatě celý stint až na 2 kola jsem jel na 3, takže jsem se snažil hlavně auto dovést celý a co byl největší problém, udržet teplý gumy, jo, protože tím, že člověk nebrzdí, tím, že člověk jezdí pomalu do zatáček, ty gumy schvádnou a to auto je celkem problém vůbec řídit, jo, takže jsem se pobavil, potom jsem jezdil za Alfou, která kouřila jak Avia, takže jsem si připadal jak na normální silnici. Alfu jsem nakonec zdolal vítězoslavně, takže si myslím, že jsme rádi, jsem rád za šéfa týmu, za kluky, za mechaniky, že to dojelo do cíle a že zaplať pánbůh ve třídě je to pódium. Nakonec byl Zbyněk Buchta po 2 hodinách odmávnut šachovnicovou vlajkou na 3. místě třídy do 3500 kubických centimetrů. V celkové klasifikaci to pak v konkurenci 23 startujících posádek bylo pěkné 10. místo. K 3. místu v Mezinárodním mistrovství České republiky přidali také 3. místo v Asset V4 Cupu. My před epilogem chceme jít ještě koncem září do Spa, tam je Supercar Challenge, hodinový závod, pak je epilog, pak je 4hodinovka na Slovakia Ringu a to bude konec. No. Posádka Milan Valášek, Zbyněk Buchta, Miro Horňák a Jiří Špalek si v tradiční brněnské 6hodinovce vybojovala stříbrné pozice. Ty tam jsou dětské nemoci z počátku letošní sezóny černožluté Ginety G50. Racing EDS Team totiž přidává další trofej do sbírky a tou je stříbro z takzvaného českého Le Mans, tedy 6hodinového epilogu. V kombinované páteční kvalifikaci si posádka Valášek, Buchta, Špalek, Horňák dojela pro 13. místo na startovním roštu, které zároveň znamenalo místo 3. ve třídě do 3500 kubických centimetrů. No tak s Mirem Horňákem jsem jezdíval dlouhý léta v Cliu, takže tam ta spolupráce byla předem jasná. Jirku Špalka znám dobře, jezdí vrchy vlastně Jira Špalek a je to taky celkem takový stabilní jezdec, takže proto jsme se dohodli, že pojedeme v tomto složení a vyšlo to, klaplo to, byli jsme druzí, takže jsem maximálně spokojený.
Hned po startu se dostala černožlutá Ginetta na druhé místo, na kterém si držela až do poloviny závodu. Poté se ale do hry vrátila posádka Roberta Schenkýře a kvarteto pilotující britskou krásku se propadlo na třetí místo své třídy. Určitě jsme spokojeni s tím autem podvozkově na brzdách, perfektní auto, maximální spokojenost, rychlý, náhradní díly, máme zkušenost teď s Angličanama, že všecko funguje tak, jak má, není to ani moc drahý, takže říkám, potřebujeme akorát přidat nějakých 20-30 koní a myslím, že budeme jezdit hodně předu. Díky konstantním časům a bezproblémové jízdě se podařilo týmu postavenému kolem Milana Valáška probojovat zpět na druhé místo, které jim zůstalo až do cíle. V absolutní klasifikaci obsadila posádka Racing EDS týmu vynikající 5. místo, což je jednoznačně nejlepší výsledek v celé historii týmu. Ginetta G50 a její jezdci si tak ve druhé polovině své první společné sezony připsala další skvělý výsledek. Měli jsme problémy s diferákama, prostě s technikou pořád něco odcházelo na autě, ale prostě postupným času jsme to všechno vychytali a myslím, že jsme si zasloužili takovýhle výsledek konečně na konec sezóny. Jsem hrozně rád, že jsme dojeli dokonce i na druhém místě, což nás hrozně těší. A hlavně chci poděkovat všem mechanikům, kteří prostě věnovali maximální úsilí tomu, aby prostě to auto jezdilo a jezdilo tak dobře. Všem jezdcům, kteří prostě neudělali žádnou chybu zbytečnou. Celou dobu závodu vlastně to fungovalo, všichni jezdili tak, jak měli. Miro v noci jezdil perfektní časy a všem ukázal, že to auto má na to, aby jezdilo rychle. Takže na příští sezónu se budeme snažit akorát ten výkon trošku poladit, aby to mělo větší výkon a myslím, že budeme konkurenceschopní příští rok. Určitě chceme jezdit zase zónu český mistrák a chtěli bychom samozřejmě nějaký ten 12-hodinový závod, po případě, když budou peníze, i 24-hodinovku v Barceloně bychom chtěli příští rok. Jel jsem Vespa Supercar Challenge, vlastně to byl druhý závod tohoto šampionátu, který jsem jel letos. Poprvé jsme jeli na Slovakiaringu, tam ještě bylo řízení vpravo, což teda nám vůbec nesedělo, tak jsme to předělali. Vespa jsem si zajezdil, byl to ohromný zážitek pro mě. Je prostě, jak se člověk může svést na Oruž, kde jezdí o Formule 1, tak to je prostě úplně super.